Držme palce, Robert Kořistka a Michal Drost. Thank you.
Třetí nejrychlejší posádka Rally Vrchovina 2013 Robert Kozíska a Michal Drost, vy jsou vyšel Lenzerého 9. Loňští šampioni dvoukole, první start se čtyřkolkou a podívejte na to. Podmínky, jaké panovaly dneska, byly neuvěřitelné a výborný závod, dokonce vyhráli minimálně jednu rychlostní zkoušku.
možná, že i víc, přiznám se, to nemám úplně přesně zvládlý. Zatím dostali poháry za pohár a za třídu a za skupinu, ale dostanou ty nejkrásnější poháry za absolutní pořadí. Oni tady kluci zahájili tažení za titulem mistrů republiky ve dvojkolkách. Aplaus zasloužený. Robert Kořístka a Michal Drost. Já bych se zeptal Roberta Kořístky. Loni to tady byla vaše premiéra s Ignisem Super 16, byl z toho skvělý výsledek, letos je to tenhle nádherný Lancer z díla Jarka Orsáka. Bylo to opravdu tak snadné, jak to vypadá? Nebylo to snadné vůbec, jak to vypadá, bylo to právě náročné. Snadné to bylo v tom, že máme super tým, jak je Jaroslav Orsák, který nám auto maximálně připravuje. Chystá podvozek, chystá pneumatiky na rychlostky, takže to jsem to měl tady jednodušší, ale jako za autem jsem měl sám co dělat ze začátku, potom už to bylo lepší. Půlka nezemíla vlastně na asfaltu, místama s ledem, bylo to náročné, ale to se s tím popasovalo. Tak teď ještě přesvědčit špunty, aby opustili svá místa. Robertovi už se to povedlo. A Michal už taky uspěl. Tak, to byla poslední oficialita.